Mise Apollo 11 přivezla na Zemi mnoho vzorků a dokumentů. Ken Johnston učinil senzační prohlášení. Měsíc je obydlený. Co bylo na měsíci nalezeno, ale mělo být před veřejností utajeno. Nejde snad o existenci jakési galaktické civilizace, která je poněkud odlišnou formou života než ta naše. Na temné straně v sobotu ve 20:30 na CS Mystery.